Na vyšší křídlo přecházím, až když usoudím, že jsem vytěžil možnosti předchozího. Zároveň musím mít pocit, že přechodem nevzroste nebezpečí. Začal jsem lítat na Yuppie Makalu, postupně vyzkoušel pár jiných značek a křídla Yuppie jsem si zamiloval. Takže po dvou letech na Makalu, roce na Summitu a roce na Trangu, by další logický krok bylo Meru, které se ale bohužel nedělá v mé velikosti, takže jsem musel změnit stáj. Dokonce jsem si říkal, že zůstanu ještě rok na Trangu, protože na ně mám takovou pohodu za letu, že mi trochu výkonu navíc za nervy nestojí. Ale je možné, že budu mít pohodu i na Zenu a dokud to neskusím, tak se to nedozvím. Hlavní výhoda Yuppie křídel je živost jejich ovládání. Dám malý pokyn řidičce a křídlo jde hned za uchem. Přidám a jde víc. Všechna ostatní křídla, včetně Zena, mi přijdou jako autobusy. Dám pokyn řidičce a neděje se nic. Přidám a křídlo se dostane do smyku. Nejsem konstruktor křídel, ale laicky to na mě působí tak, že Yuppie má řidičku vyvedenou víc do ucha, proto to za ní tak ochotně jde. Ostatní křídla ji mají blíž ke středu dané poloviny otokovky, proto se zpomalí celá strana, až to vede k onomu pocitu smyku. Ale snad si na to zvyknu. Přece jen takhle lítá většina pilotů, takže jí to musí. Další věc, co se budu muset přeučit, je srovnávání křídla na startu. U Trangai jsem si křídlo obvykle jen laxně pohodil na start, zvedl ho Ačky, nedal dolů Cčky a bylo perfektně srovnané v rohlíku se všemi šňůrami narovnanými. Zeno má Ačka půl metru od náběžky a Bčka v polovině křídla, takže tahle technika vůbec nefunguje. Budu se asi muset přeučit zpátky na pokládání křídla brzdami. Na trimu letí Zeno prakticky stejně jako jakékoliv jiné křídlo. Ale rychlost na speedu je opojná. Na Trangu mi půl speedo přidalo 65 km hodině, plný to též. Celkem tedy tak 15 km hodině. Na Zenu to je 10 až 15 v obou případech, celkem tak 25 km hodině. Pocit z vyšší rychlosti je velmi zřetelný. Opadání vzroste přitom zhruba stejně jako na Trangu. Na speedu se z křídla nestane deska. Pořád žije, pořád se hýbe, je třeba ho řídit zadními popruhy. To jde velmi snadno, křídlo i na speedu skvěle reaguje. Bez pořádné termiky a případných turbulencích samozřejmě nedokážu posoudit, jak se mi na novém křídle bude létat. Ale první dojmy jsou dobré. Bych si to musel i vyměřit, no. Výkon navíc je zřetelně patrný, řídit to dokážu a na pár věcí si hold budu muset zvyknout nebo se je přeučit. No, ale už si rozumíte, ne? Jo, docela si začínáme rozumět.